Dobrý ranní večer odpoledne a vítejte na mém kanále. Víte, co tohle video znamená? To znamená, že na mém kanále nemáte odběr. A já bych vás teď měl přesvědčit, proč byste mi ten odběr měli dát a... měl bych vám o sobě něco říct, kdo jsem. Kdo je tady ten týpek, který na vás teď kouká? Ano, jsem to já, QR3, QR3 player, nebo jakkoliv mi chcete říkat. QR3, tak jsem znám na internetu a teď vám o sobě něco řeknu. Jsem úplně normální týpek, nic se mnou není špatně. Nesnáším energetický nápoje, nemám rád hudbu a nesnáším hry, nemám rád komunikaci s lidma. Jsem si vážně napsal do scénáře. Failed! Sakra, to je bordel. Všechno, co jsem teď řekl, takhle zahoďte za hlavu, jako jsem to teď udělal já. A úplně to obraťte, samozřejmě. Jsem nenormální člověk, mám rád hry, rád je pro vás natáčím, rád pro vás dělám videa, rád s váma komunikuju, mám rád komunitu kolem mě. Co víc říct, strašně mi lidi pomohli se někam posunout na YouTubeku. Jasně moc, začalo to od té doby, kdy jsem začínal na Kybernautech, pokračuje to v tuhle dobu, kdy jsem na Nejfake Game a jo, pořád to roste nahoru a já vám strašně moc děkuju. Tady jsou nějaký ukázky, podle kterých můžete se rozhodnout, jestli tenhle ten kanál je něco pro vás, nebo jestli to kanál pro vás není. Hraju všechno možný, všechen různý myšmaš, všechno dávám dohromady, všechno mixuju. No a dobře, všechno ne, třeba sportovní hry moc nemusím, takže pokud jste tady kvůli sportovním hrám, tak vás budu muset zklamat. Hraju jenom to, co mě baví, takže by vás to mělo bavit taky. Písku, nesklam mě. Písku, já na tebe spolíhám. Písku, prosím. Písku! What the fuck? Co to je? Co? Ne! Co to je? Já to nechci hrát. A to je fuk, já teď zhledám ty utopence. Je doufám ještě tma. Musí. Ježiš, já jsem se tak lekl. Vážně šílený věci. Jo, šílený věci. To vám můžu slíbit. A ještě jedna věc taková, která se tady děje. Každý týden, teda skoro každý týden, pokud mi to časově vychází, dělám pásky s QRem, kde zveřejňuji i vaše kanály, takže pokud máte nějaký superový kanál, který si myslíte, že má hodně málo lidí, který vás sledují a zasloužíte si víc, tak mi pošlete vaše video a samozřejmě dostanete se do pásku s QRem a pokud to video bude dobrý, tak třeba dostanete nějaký lidi k sobě. Kdo ví, uvidíme. Každopádně to bude asi všechno, já nechci, aby tohle video mělo 2 hodiny, protože kdo by to sledoval, že jo, když mě ani neznáte. Ale jo, pokud se vám tohle video zalíbilo, podívejte se na nějaký další moje videa, pokud vás něčím zaujmu, dejte mi odběr, případně můžete sdílet moje tohle třeba tohle video se svojí babičkou, dědečkem, maminkou, tatínkem, pejskem, kočičkou, sestřičkou, bratříčkem, koho ještě znáte, tetičkou, střejdičkou. Jo, QR, jo. Třeba se některým z nich bude taky líbit jejich video, moje video se jim třeba bude taky líbit. Třeba kamarádu můžete poslat. A uvidíme se ve videích. Určitě, budu strašně rád, když vás ve videích uvidím. A jo, mějte se jak chcete lidi a pokud právě ty jdete spát, tak dobrou noc. Jsem úplně normální týpek, úplně normální, nic se mnou není špatně. Mám rád komunitu kolem mě a... Každopádně to bude asi všechno, já tohle nechci. A jo, pokud se vám tohle z toho líbilo...